Dobrý den. Teď již oficiálně vás vítám na mojí přednášce, která je věnovaná hlubinné přestrukturaci, což je takový hlubinný typ terapie, který jsem vyvinula na základě své 20leté praxe. Ale nejdřív dovolte, abych se vám představila. Pro ty z vás, kteří mne neznají, tak jmenuji se Marie Plochová-Hlávková. Začínala jsem před 20 lety jako psychologická astroložka. Absolvovala jsem kurz psychologické astrologie pana Rudolfa Starého. Po skončení univerzity jsem se rozhodla, že chci bádat do větších hloubek a ta psychologická astrologie mi to hlubší bádání umožnila. Dále jsem absolvovala psychoterapeutický výcvik gestalt terapie a následně kraniosakrální biodynamiky výcvik. Možná mě někteří znáte, protože vlastně léta publikuji původně v časopisu Regenerace, následně jsem stála u založení časopisu Meduňka a do časopisu Meduňka stále přispívám, takže můžete číst občas moje články. Během těch 20 let jsem vydala 4 knihy a 1 pracovní sešit a ta dnešní přednáška je taková velká sumarizace mých 20letých zkušeností, protože během těch 20 let, kdy jsem neustále pracovala s individuálními klienty, dennodenně sedím s klienty, poslouchám příběhy, rozplétáme jejich životní trable, tak po těch 20 letech jsem si uvědomila, že ty příběhy se v nějakých schématech opakují. Uvědomila jsem si, že stále dokola říkám ty stejné věty a ty věty pomáhají těm klientům. To znamená, pochopila jsem, že existují opakující se vzorce a schémata při té duševní práci a přišla mi loni myšlenka, že bych tyto vzorce a schémata měla shrnout do takové sumarizace a do knihy, která by právě popisovala jakýsi výsledek té mojí 20leté práce. A výsledkem vlastně je tedy kniha s názvem Hlubinná přestrukturace a zároveň vlastně metoda práce na sobě, protože jsem si uvědomila, že ten hlubinný způsob, jak já přistupuju k věcem, není úplně samozřejmý a říkala jsem si, že by stálo za to zveřejnit a dát tomu nějakou formu. Takže to jenom, abyste trošku nahlédli do mé osoby a nyní bych vám již ráda představila 12 základních principů hlubinné přestrukturace, respektive je to vlastně i 12 kapitol v té knize Hlubinná přestrukturace. Tak, prvním základním principem, z kterého vycházím, je ezoterický princip jak uvnitř, tak navenek. Když se řekne ezoterika, tak někteří lidé se leknou a domnívají se, že se jedná o nějaké čáry máry a bláznivé ženy v batikovaných sukních, které tančí na louce. To znamená, je tam trošku předsudek ke slovu ezoterika z mého pohledu, ale já osobně pracuji s ezoterikou tím způsobem, že to je základní princip, kdy my se díváme dovnitř. Ezoterika znamená jít dovnitř. To znamená, my se nenecháme ukolébat jenom vnější realitou, ale pátráme po hlubších souvislostech. A ten první pilíř hlubinné přestrukturace vychází z ezoteriky Herma Trismegista, což byl takový starověký ezoterik, který vytvořil tezi jak nahoře, tak dole. A tuto tezi my používáme v psychologické astrologii ve smyslu, že makrokosmos se odráží v mikrokosmu, že jsou tady nějaké vyšší síly, které se odráží v nás. A v té psychologické astrologii já s tím pracuji tím způsobem, že když ke mně přijde klient na konzultaci a má nějaké potíže, tak samozřejmě v tom horoskopu najdeme nějaké jeho blokády, ale vždycky pracujeme s tím, že ty potíže, které on aktuálně řeší, jsou vlastně zároveň jeho vnitřní bloky. To znamená, je tam vlastně ta věta, kterou zde mám uvedenou, nestane se nám nic, co bychom nebyli my. Jakékoliv trable, které řešíme, hádavý soused, depresivní stavy, partnerské potíže, cokoliv nepříjemného nebo i příjemného, co se nám děje,
odráží to, jak to máme vevnitř nastavené. To znamená, jde o to, že my nejsme nějaké bezmocné oběti nahodilých, těžkých okolností, ale my máme určitým způsobem zodpovědnost za to, co se nám děje, protože všechno, co se nám děje, odráží to, jak to máme uvnitř a jestli máme v sobě nějaké bloky, nějaké žáby na prameni, nebo jestli ty naše energie volně proudí. Takže to je první princip. Druhý princip, který z toho ezoterického pojmu organicky vychází, jsou vnější kulisy a přehrávání starých příběhů. Za tu praxi jsem mnohokrát setkala s lidmi, kteří žijí v nepříjemné situaci, v těžkých životních okolnostech, třeba i nepříjemném vztahu a nemůžou se z té nepříjemné situace dostat. Vždycky je to o tom, že ten člověk si zinscenoval doslova kulisovou scenérii něčeho, co většinou si nese z minulosti. To je moje zkušenost. Třeba člověk, který měl tvrdou, bezcitnou matku v dětství, tak si může zinscenovat zase v dospělosti vztah, kde není láska. A nedokáže se z toho vztahu nějakým způsobem vymanit a dělat cokoliv, anebo se z něho vymaní a zinscenuje si další vztah, ve kterém třeba opět po čase se ukáže, že není láska. To znamená, o tomto fenoménu hovoří již Alice Millerová, slavná psychoterapeutka, že my si neomylně inscenujeme ty dětské reálie, ale často trošku v jiných scenériích, ale vždycky je tam to základní téma, které se s námi tahne třeba již od dětství. To znamená, pokud se chceme vymanit z nějakých nepříjemných reálií, vždycky je cesta k tomu přestrukturovat to nejdřív v hloubce u té prapříčiny, u toho prvotního bloku, u toho prvotního napětí. Pokud to zpracujeme, to své vnitřní vězení, tak se vlastně ukáže, že navenek už potom žádné vězení není. Takže opět zde ten princip jak uvnitř, tak navenek. Nyní třetí pilíř hlubinné přestrukturace, hledání souvislostí v minulosti. Vždy, když mi přijde nějaký klient, který řeší různé trable, tak vždycky neomylně najdeme v minulosti nějakou blokádu, nějakou žábu na prameni. A přestože mi ten člověk třeba říká, jak to měl v pohodě, jaké měl šťastné dětství, tak když pátráme opravdu do hloubky, tak objevíme nějaký problém. Nejčastěji ty takové body, v kterých se nachází ty problematická místa, je jich několik. Já jsem udělala v té knize velkou sumarizaci těch traumatických bodů. A je to proto, že možná se s tím již setkali, pokud čtete nějakou psychologickou literaturu, někteří autoři přičítají všechna traumata do prenatálního období, jiní autoři přičítají všechna traumata do porodu, pak jsou autoři, kteří směřují všechna traumata do dětského období a pak jsou zase autoři, jako třeba Petr Levin, který se zaměřuje na to, že ty bloky tvrdí, že vznikají pomocí šoku vnějšího rázu typu úraz, pobyt v nemocnici, separace od rodičů, smrt blízkého a tak dále. Takže je samozřejmě mnoho teorií, které každá se zaměřuje na určitý aspekt toho, kde mohly vzniknout naše bloky, ale já jsem udělala takovou velkou sumarizaci a dle mých zkušeností těch 20letých s klienty jsem dospěla k tomu, že ty hlavní body jsou v početí, při početí v prenatálním období, při porodu a samozřejmě dále. Pokud se jenom krátce zastavíme k momentu početí, je důležité již to, za jaké energie ten dotyčný člověk vznikne. Pokud je tam energie nepřijetí, i v tom samotném počátku, kdy to dítě třeba vznikne nahodile, nebo jeden z rodičů o to dítě úplně nemá zájem, nebo je to jenom taková rozumová volba, dejme tomu, protože se to tak má, tak samozřejmě tato energie už se do toho dítěte otiskne a potom může mít v dospělosti následky. Prenatální období.
V prenatálu velmi často dochází k různým napěťovým situacím typu nechtěnost, tam se to mnohdy ukáže naplno třeba, že ta matka nebo otec to dítě třeba z nějakých důvodů nechtějí, ale můžou to být i situace typu, že matka má těžké stavy, deprese, rodiče se ocitnou třeba v tíživé finanční situaci, zemře jim někdo blízký a tak dále. Všechny tyto napětí se odráží do toho miminka v tom bříšku. A potom následně mají následky a my vlastně s těmi klienty v té dlouhodobé terapii se potom prokopáváme k těmto kořenům a mnohdy třeba po několika letech terapie zjistíme, že ta prapříčina těch bloků a těch třeba úzkostí toho daného člověka je v tom prenatálním období. To znamená, mnohdy opravdu organicky vypluje na povrch ta informace, že v tom prenatálu třeba byl obrovský strach nebo pocit ohrožení. A vlastně ten člověk potom v dospělosti má úzkosti a vůbec jako netuší proč. Jo, teď jsme třeba zjistili tento týden s jedním klientem, který měl podivné úzkosti, že vlastně sice byl chtěné dítě, ale v momentě, kdy to rodiče zjistili, tak tam asi byly 2 dny, kdy ty rodiče z toho byli hodně překvapení, zaskočení a řešili, jak to bude. A tyto 2 dny toho stresu, šoku, toho překvapení, vlastně toho i možná nechtění, ty 2 dny se vlastně odrazily do něj naprosto neskutečným způsobem. Takže to je prenatální období. Porod, to je kapitola sama pro sebe. Při porodu mnohdy dochází k zásahům do přirozeného běhu porodu. Tyto zásahy mnohdy ani nejsou nutné, ale někdy prostě zdravotnický systém je dělá rutině a to samozřejmě je vždy obrovský zásah do integrity toho dítěte, nehledě na třeba neexistující kontakt s matkou po porodu. Mnoho z vás jistě zažilo separaci po porodu, kdy jste byli odnešení hned, co vás vytahli, tak vás odnesli, změřili, vážili a mnohdy třeba to miminko bylo i déle oddělené, několik hodin a tak dále. To je z mého pohledu, z hlediska mých zkušeností, obrovské trauma. Toto. Vždycky se to otiskne do toho dítěte. Čím delší ta separace poporodní je, tím horší jsou následky a samozřejmě mnohdy to poškodí i ten vztah matka-dítě. Často se s tím setkávám, chodí mi rodiče, kteří mají problém se svým dítětem navázat blízký kontakt a velmi často zjistíme, že tam neproběhl bonding, neproběhly tam ty 2 hodiny fyzického kontaktu kůže na kůži s matkou a tak dále a vlastně ten vztah potom se těžko hledá s tím dítětem. Nehledě k tomu, že to dítě v dospělosti opět může mít nějaké potíže typu závislosti, úzkosti, deprese a tak dále. Pocity ohrožení, jo, protože to miminko prostě potom někde leží opuštěné a má strach. Takže to je tato oblast. Hledání souvislostí v minulosti pokračuje. Samozřejmě i po narození vznikají bloky, které se otisknou do člověka na celý život a často mně přijde klient, který má nějaké zdravotní nebo psychické potíže a já mu říkám, pokud nenajdeme příčinu třeba teda v tom porodu nebo v prenatálu, tak mu říkám, tak ale bude tam nějaká žába na prameni z těch dalších období a ten klient mi třeba řekne, ne, mně se vlastně nic zrozního nedělo, bylo to super, měl jsem pěkný dětství. A tam je taková léčka, že my si mnohdy myslíme, že ta traumata vlastně musí být taková opravdu viditelná. To znamená, my máme dojem, že trauma je pouze to, když tam někdo běhá s nožem a kape tam krev a když dítě odchází s modřinami do školy a když je tam někdo fyzicky někoho napadá v té rodině, takže máme dojem, že pouze to je trauma. Ale já mám zkušenost s tím, že ta traumata mnohdy vznikají za velmi nenápadných okolností. Třeba takové nemluvení v rodině, dusno, ticho, narušený právě vztah rodič-dítě, nedostatečná empatie do toho dítěte, to, že to dítě se nemůže třeba chovat přirozeně, protože má strach, že nějaký rodič se urazí nebo že nějaký rodič vybuchne a tak dále. Takže to všechno jsou vlastně zranění, která jsou nenápadná, ale často potom je zpracováváme s klienty mnoho let, protože všechno toto poškozuje tu integritu, poškozuje sebevědomí.
Třeba jsem měla jednu klientku, nebo mám jí pořád, chodí ke mně stále tato paní, píšu o ní vlastně v té knize Hluboká přestrukturace. Tato paní měla velké zdravotní potíže, nemohla jíst skoro, měla poruchu příjmu potravy a potravinové alergie a měla v sobě obrovský stres. A my jsme zjistili, když jsme rýpali do hloubky, že ona, kromě toho, že si vytvořila kulisovou scenérii v podobě manžela, který byl nervózní a nerudný a vlastně ji neustále kritizoval, tak tato kulisová scenérie napětí se odrazila do toho, že ona měla ty zdravotní potíže, ale když jsme pátrali dál, tak se ukázalo, že ona měla velmi přísnou matku. Ona si to ani neuvědomovala, ta paní, protože pro ní to byla norma, že její matka je přísná, ale když jsme to odkrývali, tak se ukázalo, že ta matka tu paní neustále kritizovala, pořád říkala, ach jo, holky, ty jsou hrozný, to kluci, ty jsou bezvadný a tak dále, takže vlastně pořád jí schazovala, nic jí nedovolila dělat, stále měla pocit, že dělá něco špatně. Takže ta paní vlastně od té maminky byla vystresovaná hodně, měla hodně sražené sebevědomí a pak si vlastně následně inscenovala tu kulisovou scenérii v podobě toho kritického manžela. Takže vlastně v momentě, kdy my jsme začali rýpat do hloubky a odkrývali jsme tu nelásku mámy, tak ty zdravotní potíže začaly mizet, to znamená, ta paní momentálně může jíst už téměř cokoliv, potravinové alergie zcela zmizely, porucha příjmu potravy není. To znamená, když ale jsme začali léčit to původní zranění z toho dětství. A to samozřejmě je taková jako lehčí verze, protože to je právě to méně nápadné trauma, ale potom jsou třeba traumata typu despotický rodič, kdy jeden ten rodič je opravdu takový dominantní a to dítě zašlapává, nebo jeden rodič zašlapává toho druhého, to znamená, jsou tam vztahy v rodině narušené a tak dále. To znamená, je dobré si uvědomit, že ty potíže můžou být velmi skryté vlastně. Tak a teď bych se ráda přesunula k takovému jednomu z pilířů hluboké přestrukturace, protože to je něco, co já jsem si ověřila během těch 20 let, že úplně nejvíc funguje. Když mi přijde klient, který má nějaké přítomné potíže a snaží se, a on se cyklí většinou v těch přítomných potížích, možná to znáte, když vás něco trápí v přítomnosti, tak na to pořád myslíte a snažíte se to strašně rychle odstranit, to, co vás trápí. Tam je dobré si z mého pohledu uvědomit, že to, co nás v přítomnosti trápí, má většinou vždy nějaký kořen v minulosti. Proto já jsem to nazvala, jak vytrhnout plevel ze záhonku. Plevel víme všichni, že neodstraníme tím, že mu budeme trhat listy, protože utrhneme list, vyroste další. Stejně tak, když my se snažíme křečovitě odstranit příznaky problému, ty současné příznaky, a potlačujeme je různými metodami, tak většinou to nic neřeší. Dospěla jsem k závěru, že ta hlavní cesta k cíli je, že my vytrhneme kořen toho plevele. To znamená, jdeme do hloubky a hledáme tu prapříčinu. Já vám zase uvedu jeden příklad. Jedna moje klientka za mnou přišla s tím, že má revma, opravdu velmi rozsáhlé, musela brát biologickou léčbu, aby vůbec mohla chodit a zároveň měla obrovské vztahové potíže. 10 let žila naprosto mrtvém, nefunkčním vztahu, manžel jí byl nevěrný, nebylo možné se z toho vymanit, nebyla tam možná žádná diskuze, ale ona měla takové úzkosti existenční, takový strach, že nedokázala udělat vůbec žádný krok k tomu, že by třeba se rozvedla nebo že by se to nějak řešilo. No a tady s tou paní, my jsme se dohodli cíleně na tom, že budeme postupovat tímto způsobem, jak vytrhnout plevel ze záhonku, to znamená, domluvili jsme se, že se vůbec nebudeme zaměřovat na ty následky, to znamená na ty příznaky, na ten vztah a na to revma vůbec a jenom jsme šli do hloubky. A teď jsme začali přehrabávat podhoubí. Ukázalo se, že paní je nechtěné dítě, měla despotickou matku, matka ji celý život terorizovala, jenom ji využívala, manipulovala, její otec se jí nikdy nezastal, protože to byl podpantoflák. To znamená, paní se začala nořit do těch hlubokých emocí a 3 měsíce brečela, vztekala se, začala si to připouštět, protože do té doby ona si to vůbec nepřipouštěla, jí to ani nenapadlo tímto způsobem přemýšlet. A v momentě, kdy to takhle začala překopávat a ty emoce se začaly uvolňovat, tak zhruba po 3, po 4 měsících jednoho dne prostě čista jasná přišla domů a řekla, že se rozvede.
a revma jí začalo mizet. Úplně samo. Jo. A teďko vlastně ona stále ke mně chodí, tato klientka. Revma už víceméně nemá. Paní lékařka je z toho úplně v šoku, protože se s tím v životě nesetkala. Že by tak vážný případ revmatu prostě během půl roku de facto se vyléčil. A je rozvedená, teď si koupila byt, změnila práci, prostě vždycky teď ke mně přijde, už zhruba půl roku ke mně teď chodí a já se jí zeptám, jak se máte. A ona říká, jsem šťastná. Jsem šťastná, nic mi nechybí a vlastně souvisí to s tím, že jsme se zaměřovali na ten kořen. Ten kořen jsme opravdu vytrhnuli a té paní se naprosto změnil život, je jí 50 let, už jako nedoufala, měla pocit, že už to jenom doklepe, ale prostě vyplatilo se to. Takže to je ten přístup, jak se zaměřit na příčinu. To znamená, jde to. Jo, teď tady na mě manžel. Nyní jedno důležité téma, s kterými s klienty pracuju, je to práce se stínem. Je to nepopulární, protože samozřejmě, když my chceme se změnit, tak my nejprve musíme rýpnout do nějakých našich stínových témat. Toto zjistil již Carl Gustav Jung, který vlastně těm temným aspektům naší duše dal název stín. A my, když začneme rýpat do těch temnot a odkrývat ty kořeny, tak mnohdy zjistíme docela zajímavé věci, které třeba nemusí být úplně příjemné. Mnohdy úplně se zjistíme, že ta role nebo ta maska, kterou jsme měli, prostě je to všechno úplně jinak. To znamená, my ztrácíme idealizaci sebe, ale ztrácíme idealizaci i druhých. Jeden třeba z projevů nespracovaného stínu je, že zjistíme tou prací hloubkovou na sobě, že my nežijeme svůj život. Je to velmi časté téma, takový nejslavnější příběh toho, že někdo nežije svůj život, popsal slavný americký psychoterapeut Irvin Yalom, jestli ho náhodou neznáte, Irvina Yaloma. Irvin Yalom napsal za svůj život desítky knih, je to jeden z nejslavnějších amerických psychoterapeutů a tento pán v 70 letech zhruba, plus minus, jednoho dne zjistil, že všechnu tu slávu, které dosáhl, vlastně dělal pro svoji mámu. Protože ta máma byla přísná, tvrdá a on se jí chtěl podvědomě celý život zavděčit. A byl to pro něj obrovský šok, protože on vlastně zjistil, že ten celý život, ten slavný, úspěšný život vlastně byl tak trošku falešný. Samozřejmě my si řekneme, že nebyl, protože přinesl obrovské pozitiva pro svět, ale možná jeho cesta, kdyby měl pečující láskyplnou matku, tak by se ubírala úplně jinudy. Nicméně on si to nespracoval, on se to vlastně zvědomil až v těch 70 letech. Tudíž my všichni, kteří začneme pracovat se stínem, máme šanci si vlastně překopat ty kořeny a vlastně si i uvědomit, jestli ten svůj život žijeme nebo nežijeme. Dále, co je možné zjistit při průchodu stínem, objevují se tam často vzorce typu hodná holka, možná znáte, člověk se snaží být hodný, zavděčovat se, fungovat a tak dále. Všechno toto často objevujeme při práci se stínem. Velké téma stínové vztahy. Nebudu to blíže rozvádět, ale princip je o tom, že když někdo nemůže se propracovat k naplněnému láskyplnému vztahu, tak to z mého pohledu vždy znamená, že v sobě sám ten člověk má nějakou vrstvu stínu, blokádu, která vlastně neumožňuje se propracovat k tomu naplněnému vztahu. Blíže o tom mluvím v knize, teď tady není prostor tolik to rozvádět, ale je to velice zajímavé, protože pokud se chci dostat k naplněnému vztahu a začnu si zpracovávat stínová témata, tak dříve nebo později je velká šance, že se to rozlomí, že se to posune. Nyní velké téma. Největší stínové téma, s kterým se setkávám, jsou otisky nechtěnosti. Téma nechtěnosti. Možná, když to teď vidíte, tak si někdo z vás řekne, mně se to netýká, já jsem chtěné dítě a tak dále. Ale je to určitá léčka, protože nechtěnost nemusí být jenom taková ta 100% nechtěnost, kdy matka chce jít na potrat, ale nechtěnost může mít různé variace, já tomu říkám částečná nechtěnost. To znamená, ty rodiče na to třeba nejsou připravení, ta matka z různých důvodů, otec nejsou schopni se na to miminko napojit, je to za nějaké náročné situace, kdy ti rodiče prostě to nečekají a podobně. A to všechno se otiskne do toho dítěte v podobě částečné nechtěnosti.
Další téma, pohlavní nechtěnost. Velmi častý fenomén. Tatínek chtěl kluka, ale vy jste holka. Nebo naopak, měl jste být holčička, ale jste kluk. To znamená, už tam je taky velký problém. Já osobně, když mi přichází klienti, tak zhruba v 50% případů tam identifikujeme nějaký otisk nechtěnosti. Otisk nechtěnosti má velký dosah na život, protože z mého pohledu výsledkem nechtěnosti je zlomené dítě. Vy se narodíte a když tam cítíte nějakou formu nechtěnosti, tak většinou se už potom celý život jenom snažíte zavděčovat druhým. Snažíte se získávat tu lásku, abyste si zaplnili tu díru, ten pocit nepřijetí. Takže často ty lidé, kteří v sobě mají nechtěnost, těžko hledají svoje místo ve světě, zavděčují se, snaží se svůj život si takzvaně odpracovat. A dokonce mám jednu klientku, která má coby dítě s nechtěností, tak má takové pocity, že před sebou valí těžký kámen. Ona všechno má peníze, má manžela, má děti, je zaopatřená, nic jí nechybí, ale pořád bojuje s obrovsky těžkým životním pocitem, že jako kdyby šla proti nějakému protivětru, nebo jako kdyby to bylo těžké všechno. A to všechno může souviset s pocitem nechtěnosti. Samozřejmě pocit nechtěnosti může souviset i s velkými úzkostmi, pocity ohrožení a tak dále. Takže já vlastně s těmi klienty velmi často pracuji na tom, abychom se prokopali k těm ložiskům těch pocitů v hloubce, aby se to uvolnilo, ty blokády. Tak a teď tedy vlastně to gro hlubinné přestrukturace. To znamená, jak já s těmi klienty opravdu prakticky pracuji. To, co jsem zjistila, je, že jediný způsob, jak je možné opravdu zpracovat naše jakékoliv bloky a potíže, je jít přes emoce anebo přes tělo. Moje zkušenost je taková, že rozum a naše intelektuální vrstva nemá léčivý potenciál. My si můžeme ty věci uvědomovat hlavou. Ke mně přichází lidi, kteří mi říkají, ano, já to vím, já jsem byla nechtěný dítě, nebo já ano, vím to, měla jsem despotickou matku, vím, že mě to poškodilo. Ale oni stejně pořád mají ty potíže. Proč? Protože se nedostali k těm hlubokým emocím, které jsou v hloubce. To znamená, my potřebujeme se prokutat k těm ložiskům těch emocí, které můžou být i nepříjemné, k tomu starému dětskému smutku, vzteku, bolesti, nenávisti, k tady tomu všemu a začít to postupně uvolňovat. Pokud se to neuvolní, tak právě ty potíže a ty příznaky přetrvávají. Další cesta, jak postupovat, je práce s tělem. Někteří klienti jim víc vyhovuje, že se to uvolňuje přes tělo. Často se mi stává, že třeba klientům drkotají zuby, když narazíme na to ložisko v hloubce, klepou se jim kolena. Včera zrovna jeden muž na semináři mu začala vibrovat brada, když se dostal v experimentu ke své dětské bolesti. To znamená, to je ono, potřeba to vybít tím fyzickým způsobem přes ty různé vibrace nebo vlny horkosti, mrazu, anebo právě přes ty konkrétní emoce. A co je důležité z mého pohledu, je potřeba takzvaně plakat nad příčinou nebo vztekat se nad tou příčinou. Jo? My někdy máme tendenci se vztekat nad tím následkem, to znamená vztekám se nad tím, že mám příšernýho chlapa. Ale to není ta příčina, takže brečet nad tou kořenovou příčinou, brečet nad tím, že v dětství se mi něco stalo, co mě potom vytvořilo to, že si vyhledávám blbý partnery. Takže to je důležité. Obrany. Často právě v tom procesu práce s emocemi nás blokují obrany typu nebreč, kluci nebrečí, holky nebrečí, buď silná holka, buď silný kluk, to přece není tak hrozný, co děti v Africe, ty to mají mnohem horší než ty a tak dále. Takže to jsou obrany, které vlastně nedovolují tomu procesu, aby se rozjel a my pak musíme v tom terapeutickém procesu pracovat s těmi obranami, abychom je zmenšili, aby nás to pustilo dál. Jednou z částí té práce při hlubinné přestrukturaci je práce s vnitřním dítětem a práce se sny. Vnitřní dítě, to je téma, které někoho děsí, protože to zní tak jako divně, ale v podstatě vnitřní dítě je práce s našimi dětskými prožitky, emocemi a s tím, abychom se dostali do kontaktu s našimi opravdovými potřebami a pocity.
To jsme zjistili, třeba včera jsem měla seminář hlubené přestrukturace a jedna ta účastnice říkala, ale já vůbec nevím, jaké jsou moje pocity a potřeby. Já si to vlastně vůbec neuvědomuju. Já prostě funguji jako robot. Jo, a to znamená, to je jedno z velkých témat. Vůbec se s těmi pocity a potřebami začít spojovat. V momentě, kdy se to začne dít, že my se začneme s nimi spojovat, tak většinou člověk začne za sebe kopat. Začne za sebe bojovat, protože do té doby, když my nejsme na své straně a necítíme své pocity a potřeby, tak máme tendenci třeba nadměrně ustupovat druhým nebo se nevymezovat. Práce se sny. Je to taky velké téma, s kterým pracujeme a které podrobně popisuji v knize. Tam dokonce vám si můžete přečíst takovou vývojovou řadu snů, protože tam je zajímavé, že když my vstoupíme do toho terapeutického procesu, tak ty sny většinou změní kvalitu a ty sny vlastně ukazují ten vývoj, ukazují to, co se děje a ukazují se ty postupné kroky, jak se to tam uvolňuje. To znamená, třeba jedna klientka měla takovou vývojovou linii snu s vodou, kdy nejdřív ta voda byla špinavá, ona k ní měla odpor, pak do ní skočila, pak už v ní nádherně plavala a to vlastně symbolizovalo, jak ona pomalinku vstupuje do těch emocí a pomalinku se noří do toho svého nevědomí a ztrácí z toho obavy. Ale je to samozřejmě širší téma práce se sny. Velké téma soucit se sebou a odpouštění. Největší blokátor procesu hlubené přestrukturace nebo práce na sobě je znecitlivělost k sobě. Setkávám se s tím v podstatě skoro u každého z nás, u každého člověka, obzvlášť mám dojem, že v České republice je to velmi rozšířené téma. My často jsme od sebe odstřižení. Jsme často právě znecitlivělí k sobě. Je to potom o tom, že ten člověk mi říká velmi těžké věci, co se mu dělo v dětství, v minulosti a třeba se u toho směje. Vůbec si to nepřipouští ten člověk a jsem to potom já, která tomu člověku říkám, ale podívejte, to bylo fakt těžké, co se vám dělo, to nebylo jen tak, uvědomujete si to? A ten člověk řekne, ne, to bylo v pohodě, to tamhle, moje máma, ta to měla horší, ta jí šikanovala babička, to jako já, to, že mě máma na mě byla zlá, to jako ta máma to měla horší. Jo? Takže dalším krokem znecitlivělosti je často to, že my vlastně spíš jsme na straně těch rodičů, kteří nám třeba i udělali něco blbýho, ale nejsme vlastně na svojí straně. Omlouváme ty, kteří nám ublížili, to je velmi častý fenomén a podle toho já v podstatě poznám, že ten člověk je takzvaně na začátku toho svého procesu. Jo? Když vy jako nejste v kontaktu s tím svým utrpením a soucítíte víc s těmi druhými. Porovnávání se s utrpením druhých, to už jsme se o tom bavili. A samozřejmě cestou tady je postavení se na svou stranu a zaplakání nad svým kořenovým zraněním, empatie k sobě. To je téma velmi zásadní. Mnoho duchovních gurů vám řekne, že soucit se sebou je špatný. Já s tím nesouhlasím, protože tvrdím, že jedině tím, že my k sobě citlivíme a najdeme právě empatii sami k sobě, tak tím vlastně jsme schopní si vytvořit ten vztah sama k sobě, který je velmi důležitý. Je to vlastně potom o té takzvaně v úvozovkách lásce k sobě. Je to takové sprofanované téma láska k sobě, že jo, všichni vám tady řeknou ezoterici, mějte se rádi, ale ta cesta k tomu, mějte se rádi, vede právě přes to, že my k sobě citlivíme, že my najdeme ten vztah k sobě, že my začneme za sebe kopat a uvědomíme si, že třeba jsme to neměli v nějakém aspektu jednoduché, že třeba nějaké zranění, které v sobě máme, jsme zažili nespravedlivě a nezasloužili jsme si to. Samozřejmě nepropaguji takovéto neplodné cyklení se v sebelítosti, v té přítomnosti, o tom to není se cyklit v sebelítosti, ale je to o tom zaplakat přesně zase nad tou kořenovou příčinou. Další aspekt práce s emocemi a práce s přítomným okamžikem. Přítomný okamžik, fenomén, všichni jistě známe, velmi populární, naprosto s tím souhlasím. Vlastně ve skutečnosti bychom měli všichni směřovat k tomu, že jsme tady a teď a užíváme si přítomný okamžik. To je to bezvadný koncept. Ovšem moje zkušenost je, že to, co nám blokuje ten přítomný okamžik, je mnohdy právě, to jsou takové ty závěsy a zástěny a ty blokády z té minulosti. My často nemůžeme být tady a teď, protože máme nějaké úzkosti, strachy, obavy, pocity méněcennosti, porovnáváme se s druhými a tak dále. To znamená tady ty jako záclony
ty mají kořen v minulosti a ty nám brání být v tom přítomném okamžiku. Takže já tvrdím, že je dobré právě tady ty záclony z té minulosti si zpracovat a čím víc si to zpracuju, tím víc můžu být v tom přítomném okamžiku. Vyzmítání se v tady a teď. Jsou třeba klienti, kterým nejde ten ponor do minulosti, je to pochopitelné, každému to nejde, není to ani nutné. Je možné klidně pracovat na těch svých zraněních přes ten přítomný okamžik. Jedna klientka, workaholička, manažerka, nebyla schopná jít vůbec do minulosti, nic si nepamatovala z dětství. Zůstali jsme v přítomném okamžiku, domluvili jsme se na tom, že zkusí jen tak být, nic nedělat. A ona vlastně si zažila absťák, protože jí to tlačilo k tomu výkonu, k té akci, ale ona tím, že vlastně chtěla být tady a teď a chtěla teda nic nedělat, tak prostě měla příznaky, jako kdyby se zbavovala drogy, takže s ní to cloumalo ze strany na stranu a najednou v těch nejhorších pocitech, jak se válela po zemi a měla prostě nutkání jít pracovat, tak najednou v ten moment si uvědomila, že si připadá jako nula, že si připadá jako kus hadru a najednou jí vynořilo se v hlavě, že takhle jí nálepkovali rodiče. Že když byla malá, tak v ní zvuzovali dojem, že musí pořád pracovat, protože jinak nemá hodnotu, že musí pořád nosit jedničky a chodit na kroužky a pracovat na poli a tak dále. A vlastně najednou jí to došlo. Najednou se prostě prolomila k té příčině a neskutečně se jí ulevila od toho momentu. Už dokázala trošku vystupovat z toho workaholického mechanismu. Emoce, které neodpovídají reálné situaci. Mnohdy, možná se vám to některému stalo, stane se něco v přítomnosti, co vás naprosto rozhodí. Vyvalí se emoce, které jsou předimenzované, hysterické, vztek, smutek, bolest, ale všichni se diví, co to je za blbost, protože ta situace nebyla tak hrozná reálně. Vždycky tvrdím, že tyto emoce mají kořen v minulosti. My jsme vlastně narazili na nějaké svoje nespracované dětské trauma, tou předimenzovanou emocí. Takže vždycky, když je předimenzovaná emoce, tvrdím, řekněte si, takhle jsem se cítila jako dítě. To je moje dětská emoce. Někdy jsem něco takového podobného třeba zažila. A ono to ťuká, vlastně ta přítomnost ťuká na to vaše zranění. Takže zase je to výzva k tomu si zpracovat to původní zranění. Fyzické příznaky a psychosomatika. Velmi často pracujeme s fyzickými příznaky. V knize popisuji asi 5 příběhů klientů, kteří pracovali se zdravotním příznakem, únavový syndrom, revma, bolesti hlavy, porucha příjmu potravy a tak dále. Ve všech těch případech, tím, že my jsme šli k těm kořenovým příčinám a léčili jsme je přes emoce a přes tělo, tak ty fyzické příznaky vymizely úplně nebo se zredukovaly opravdu hodně. Tvrdím, že vždycky fyzické příznaky mají psychické kořeny, ovšem musíme zpracovat tu kořenovou příčinu, ale pozor, podmínka je, že my musíme prožít emoční nebo tělesnou katarzi týkající se té příčiny. Existuje spousta duchovních teorií o tom, jak se zbavit nemoci, spousta duchovních teorií o tom mluví, že tam je psychická příčina, ale to, co považuji já za to gro, je, že když neproběhne ta emoční katarze, když my tam si to jakoby nevybrečíme, tu kořenovou příčinu, ta nemoc zůstane. Měla jsem klientku, která měla vážnou nemoc, nepodařilo se jí dostat k těm emocím, ona měla zábrany do těch emocí jít, bála se toho, nemoc jí zůstala. U těch klientů, které popisuji, když jsme šli k těm emocím, tak ty nemoci mizí nebo zmizely úplně. To znamená, je to potvrzení, ale k té emoční katarzi při těch zdravotních příznacích samozřejmě není možné se prokutat hned na lusknutí prstu. Mnohdy je to opravdu dlouhá cesta, ale z mého pohledu to stojí za to a mám vyzkoušené, že to funguje. To znamená, to je prezentace hlubinné přestrukturace. Řekla jsem vám všech 12 základních bodů. Celkově hlubinná přestrukturace má ty principy zvědomování a zpracovávání kořenů problémů. Je to taková v uvozovkách cesta hrdiny, protože samozřejmě ne každý člověk je schopen jít do té hloubky, ne každý člověk to chce, protože ono to trošku bolí. Je to průchod temnotou, ale z mého pohledu potom na konci vždycky je to světlo. A tím výsledkem pozitivním i u těch mých klientů je to vidět, je to, že my vlastně potom nalezneme více sami sebe. My zjistíme,
že ty bloky už nás potom najednou tolik neblokují, zlepšuje se naše sebehodnota, celkově ten život se zkvalitňuje, což vlastně o tom svědčí i ty příběhy mých klientů v knize. Takže to je taková pozvánka, pokud by vás to zajímalo do větší hloubky, tak napsala jsem tu knihu Hlubená přestrukturace, je možnost si ji tady zakoupit. Máme také semináře hlubené přestrukturace a od ledna a od příštího září bude výcvik hlubené přestrukturace pro lidi, kteří by chtěli pracovat se svými klienty právě tou formou hlubené přestrukturace, protože jsem se rozhodla, že má smysl to šířit dál a nabízet tuto metodu i kolegům, kteří by chtěli ty mé postupy profesionálně využívat. Takže to je také možnost. Děkuji vám za pozornost.